pro Florentinu. A já říkám neprohra dneska. Čtvrtfinále. Remíza by byla nádherná. Jo. Díky moc za vaši podporu na Hero Hero. Bez vás by tenhle ten vlog nevznikl. Díky vám jsem si mohl koupit lístek. Co vás čeká na Hero Hero? Může se prodlužovat do haleluja. Jak to dopadne? Výhra! Sparta vedla 3-0 na zápasy. Vážím si toho víc jak titulu. Jak dopadne finále? To už je jedno. Dneska bylo finále. Co jste říkali na výkon rozhodčího dneska? Ať to tu zhoří. Na YouTube bude jenom kratší verze, pak tam taky do středy budete mít jak barážový zápas Vsetína na Kladně, tak i Kladna v Brně se Vsetínem. Vsetín vyhraje, Vsetín prohraje, ale tohle to urne. Díky moc, fakt, za podporu. Nazdar, čau, jsem v Plzni, vyrážím na fotbal. Místní Viktorku dneska čeká historický zápas. Čtvrtfinále konferenční ligy. Hráči Viktorky právě kolem mě teďka profrčeli a jedou na staďák. Čtvrtfinále evropského poháru, to tu ještě nikdy nebylo. Plzeň hraje s loňským finalistou, poraženým s Fiorentinou italskou. Bude to mazec. A když z toho dvojzápasu doma venku udělá aspoň jeden bod, tak příští rok mistr ligy české jde přímo do ligy mistrů. Velký mač dneska, velký mač, hodně se na to těším. Myslím si, že hlavně dneska doma v Plzni má Viktorka fakt šanci něco dobrýho udělat. Musel jsem si dát Plzeň samozřejmě. Krásný počasí, fanoušci Viktorky pořádají pochod na stadion. Tamhle mají sraz. Pochod se rozešel záměstí, strašně moc lidí, paráda, nevím proč teda za náma jede to vodní dělo a jdu s váma ty těžko hodět si. Nevím, viděl jsem nějaký samopal na gumový projektily. Lidi jsou bojovně naladěný, skanduje se, ať se postoupí do Athén, tam je finále konferenční ligy v Athénách. Kolik to typujete? 3-0 pro Viktorku. 2-0. Já 2-0 pro Florentinu. No, nevěříš? Nevěřím. Ne. Nevěříš? Ne. Neprohra, já říkám neprohra dneska. A pak postup venku. Šnit. Ano, to je heslo. Vyhrává Hero Hero. Líbí se mi to, atmoška bude určitě skvělá, mám docela nervíky i strašně se na to těším, myslím, že to bude super match. Hlavně neprohrát!
Kolik dneska vidíš? Ale vidím to 2-1, dá gol Šulc a Chorý. Plzeňský výsledek 2-1, já to říkám od začátku. Jo? Jo. Šulc a Chorý. Těším se na to moc. Čau. Čau. Kotel je na místě před staďákem. Štruncovy sady do Osan Arena. Vyprodáno určitě. I když musím říct, že mě překvapilo dneska, že se na mě vyskakovaly zprávy na Facebooku a takovýhle, že lidi prodávají docela dost lístky, jako i za nákupku, no tak snad nepřestali věřit, nebo já nevím. Plno určitě bude, tak on to někdo koupí, že jo. Skvělý krásný fan shop, musím pochválit, moc se mi tam líbil. Koupil jsem si památeční šálu na tenhle ten historický mač Plzeň Fiorentina s dnešním datem. Hele, doufejme všichni, celý český fotbal, že ten bod udělají. To si myslím, že jo, v tom dvojzápase. A hlavně dneska by mohli udělat i třeba tu remízu, jo? A venku na penalty postup. Felix Bohemák z našeho podcastu píše nám na naší diskuzi fialky v plný palbě. On má rád Fiorentinu. A já se přiznám, že já Fiorentinu mám rád taky od doby, kdy tam válel Batistuta, hlavně kvůli němu. Za 630 si tady u tohle okýnka můžeš rovnou koupit teďka lístek na výjezd do Florencie na odvetu. Mně ten lístek, který mám dneska, se mi podařilo kliknout na poslední chvíli těsně prostě pár vteřin potom, co to začali prodávat, takže jsem měl fakt kliku, pak už jich tam moc nezbývalo. 990 korun, ale místo snad mám dobrý. Vidíš, do Florencie je to levnější. Kolik to typuješ dneska? Typuju to 2-1 pro Plzeň. Plzeňský výsledek, typuju ho taky. Jo. Plzni chybí spousta hráčů, což je teda ohromná škoda, tyjo. Ale snad to nějak zvládnou a teď koukám na sestavy a Barák je na střídačce. To je škoda taky, no, ale tak ten tam asi vlítne ještě, no. Domácí kotel, vidíte na začátku, ohromný choreo, krásný, super. Atmoška, zatím úplně perfektní. Stadion úplně plný. Je to tady! Je rozehráno, kotel našlapanej. Bude to velký, bude to velký. Doufám. Italové čoujej, překvapení, mají úplně plný sektor, no, neberou to na lehkou váhu. Atmosféra skvělá, počasí výborný. Tady byl faul teďka, to nepíš podle mě. Plzeň nedostala evropský konferenční lize 6 zápasů v řadě ani góla. To bude. Plzeň taky má sérii 14 zápasů v pohárech bez prohry. To je neskutečný, to je neskutečný. Ještě trochu statistik. Plzeň od srpna 2021 nedostala v evropské konferenční lize góla doma. Takže ta nula nebyla dobrá dneska. Kolik to ty budete? No, remíza by byla nádherná, jo. Samozřejmě. A ne pro český národ, ne pro Spartany, ani slávisty, ale pro Viktorku a pro český fotbal. Ježišmarja, Ježišmarja, Řezníku!
doma remíza dneska a pak postup na penalty třeba venku. Je to tak těžký soupeř, že opravdu si neuvědomujeme si z toho soupeře. Je to pravda, je to pravda. Je to pravda, zatím to tak i vypadá, že jo. Je, teď byla šance. Jejda, a ještě že jste ji neviděli. Děkuju klukům, pořadatelům, že mě tady nechávají stát. Lístek sice za liter, ale já musím stát a nechci se dělat. Tak si to tady odstej. Zatím mě nevyhodili. Děkuju. Tady si těším na video. Teď je teda pasáž takových čtvrt až 20 minut, kdy Plzeň skoro nemá za půlkou, no. Tlačí ta Fiorentina. Hodně zbytečný faul teda na útoční půlce. Myslím, že to byl Kadu a má žlutou kartu. Nevím, 16. minutě. Poločas je za náma, je to 0-0, Plzeň se statečně brání, teď tam říká hlasatel, že to je vyrovnaný, no. Plzeň se brání, ale je to dobrý. Já jsem pověcal s klukama z kotle, tam přišli, tak jsme kecali. Je tady 1000 fanoušků Fiorentiny, z toho 300 je v policejní databázi a jsou vedeny jako problémový. A ve velkým prej brali šály ve městě, co říkají kluci. Zajímavý. Klukům to prej říkali měšťáci, tak ty to mají od nich, no. Jsem ve frontě, dám si nějaký pomyl grep, jestli bude. Vypadá to, že celou polčasovou cestávku strávím ve frontě, tady. Chtělo by to stánky venku, no. Tady prostě na tom prostranství, vždycky se zase vrátíš zpátky. Nevím, třeba UEFA to nedovolila, nebo cekla to vůbec. Tak, akorát jsem přišel z té fronty, koupil jsem si vodu, bolí mě strašně hlava, málo piju. A začal nám druhý poločas. Prosím tě, držení míče v prvním poločase 27, Viktorka 73%, Fiorentina. Ty vole, je to boj, je to prostě vydržet ta obrana a utíct z breaku, vole. Dobrý. Onda Barák se tamhle u rohovýho praporku protějšího rozcvičuje. Má ty svoje typický pidi chrániče, asi ani nemá. Kotel šlape furt. Ale lidi chtěli tady offside, jako jo. Vypadalo to tak, že to mohli mě zvednout, tak teď to zvednou. Skvěle ta Plzeň vykrývá ty prostory, jako fakt skvěle brání, skvěle se přesouvají, vlastně je to dobrý, takticky je to zatím tyjo na špici. Jedlička, bourák největší. Super. Kotel Hostusa taky nějak fandí, ale slyšet vůbec nejsou teda. A že jich tam je dost. Utkání FC Viktoria Plzeň střídá. Ze hřiště odchází hráč s číslem 11, Matěj Vidra. Prohý! 60. minuta, jak se jí to zatím líbí. Držení míče v tom prvním poločase bylo 27-73. Tak to je masakr, to jsem neviděl takový číslo. Dal se to ale čeká ta Fiorentina, prostě ta nás točí zprava doleva, takže a měli jsme tam nějaký šance, prostě v tom, jako Fiorentina podle mě
té první půli nic neměla, jo, jako točila to, ale prakticky nic, takže uvidíme, no, teď jsou docela dost aktivní v té druhé půli ještě víc, už to víc spou do brány, takže uvidíme, no, tak za to byla aspoň ta plichta, aby to nějak dopadlo. Plichta myslíš? No, doufám to. Se ještě dneska třeba z nějakého rohu standardky, máme výšku docela oproti nim, jo, oni, jo, jako ty centimetry tam nemají, takže... Offside, vidí to, vole, jsme tady na čáře, teďka jsme to viděli. Světlice na hřišti, ty vole. Asi dobře, ne? Že jo, pro nás dobře, máme klid, oddechnou kluci trošku. Kluci se nadechnou. Kluci se nadechnou. Ty vole, další světlice tam letí. Kdyby byla kontumace pro Plzeň za ty světlice, výhra 3-0 doma. To asi nejde. Náhradní hráč s číslem 72, Antonín Barák. Hey, teď gól, jo. Protože to nedal! Super ten kotel, tyvo. A jich tam je spoustu, tyvo. Škoda, že to nestrhává teda moc tuhletu vedlejší tribunu. O hlavní nemluvím vůbec. Je to škoda, no. Fandí tady jenom kotel. Tady se tleská aspoň, ale. Co jsem to dořekl, tak už jde i ta vedlejší tribuna, tady ta. Super, super. Neprohrát. Zatím docela dobrý, 0-0, tak jsem čekal, že to třeba bude tak, že dají gola. Máme, jsme víc, jako máme, jsme víc útočíme než oni. Teď to jde! Tak my jsme to neviděli teďka, víc. Dámy a pánové, dnešní utkání přímo v Dusan Aréně sleduje 11 470 diváků. 11 470 je vyprodáno! A ještě aby ne. Říkal mi tady jeden kluk, že se díval na Fiorentinu, když hrála s Juventusem a taky držela 70% balon proti Juventusu. Tak tady koukám. Nepohybuju se moc po stadionu, protože mám lístek sem a jsem rád, že tady aspoň můžu takhle stát. Jde to. Osmdesátá sedmá minuta. Hele, ten bod historicky je fakt kousek. A dobrý výsledek pro Plzeň do odvety. A k cestě do Aten, jak si tady všichni přijeli. Je taky kurva blízko. Tady mrčnul balon po podavači míčů, tyjo. Minuta. 6 minut nastavujete rozhodčí, jo. To přijde hodně, teda. Chci ten bod. Plzeň je nebezpečnější teďka, poslední minuty, jako fakt. To bylo kelímku na chladu. Hezky. Ten bodík je takhle bizoučko. Roh. Thank you.
Ale teda hráči Viktorky se neuvěřitelně odtorbou. Jo, o ten výsledek. Fakt, jo. Mazec, ale celý zápas. To je nějaká 94. Dobrý výkon, ty vole. Překvapil mě v tom základu, tak nebylo moc koho stavět. Nestopoval jsem to, ale podle mě ty vole už se musí fouknout. Hele! Jo! Remíza. Příští mistr postupuje rovnou do Ligy mistrů. Plzeň, velký kohobrc a neprohra, dobrý výsledek do Orve. Statistiky, Plzeň prostě tady v evropských pohárech nedostává góla a neprohrává. Hezky šuc. Hele, asi máme to, co jsme chtěli. Nechtěli jsme prohrát. Já jsem říkal dopředu, že budeme hrát to, co hrála Ženeva u nás doma s náma. Ale já jsem věčný optimista, takže jako já jsem věřil, no pořád věřím v postup, i když samozřejmě favorit je jasný. No, ale výsledek do odvety dobré. Myslíš, že dobré? Já myslím, že jako není to prohra. Skvělý, no. Je to skvělý, tohle jsme chtěli. Když se podíváme na držení míče, tak ho máme lepší než Juventus doma. Já jsem to říkal. 75%. Viděl jsi to? No, a Fiorentina měla 73 dneska po prvním poločase. No, a pak to padlo. No. Kluci mají nejlepší držení balónu v celé italské lize. Jo. Oni prostě drží balón, ale nedávají tolik góly. Koubek samozřejmě klobouček, ale zajímalo by mě, jak je u hráčů v kabině oblíbený. Má takovou svou pověst. Ale na to, že jsme hráli v složitý sestavě, že tam jako fakt nikdo neměl na střídání. Radim hrávole zápas na poruce. Bál jsem se ale super, jako odehrál to dobře. Díky, že to říkáš, já jsem ho taky chválil. Vej, super, ráda, no. Takže těšíme se na odvetu a držíme palce, no. Plzeň a Brno, ano, všim jsem si spousty triček. Hodně Brňáků přijelo podpořit taky do kotle. Skvěle ten kotel šlapal. Tady se nikomu nebude chtít domů a už musím jet. Já nevědu od tím autem. Pojedete tam? Ale ještě jde určitě, já ještě zvažuju. Byli docela divoký, ty fozy, tyhle. Bakla tam. Tyhle s těma ohněma, to tady letos udělali akorát ty dementi z Dynama, vole, český Budějovice, když protestovali proti vedení, tak tam nějaký dement třikrát přerušil zápas, že třikrát ten samý tam hodil to a pak tady kluci. Děkuju moc za tu podporu na Hero Hero, protože z toho mám na takhle drahý whisky, jako to bylo dneska 990. Skvělý zážitek. Mějte se, fandíte si komu chcete, choďte na staďáky, ať se můžeme potkat. Čau.